Míro, druhé vítězství v Ústí, dá se říct splněný plán? Samozřejmě. Chtěli jsme tady vyhrát dvakrát, protože doma jsme ztratili zápas, který jsme teda odehráli mimochodem hrozně, takže jsme to chtěli napravit a samozřejmě jsme tady chtěli dvakrát vyhrát. Vypadá to, že jste to napravili nejen výkony, ale i střelecký, takže ta domácí porážka vás zdravě nastartovala? Já doufám, že jo, ale asi zase nemyslím. Včera jsme hráli výborně, to jsme hráli výborně do obrany. Dneska si myslím, že to bylo trošku horší z toho pohledu té naší obrany. Jako 5 gólů je hezkých, ale musíme taky se trošku zaměřit na tu obranu a na ty fauly, které jsme dělali, protože to by nám s jinýma mužstvama nemuselo projít tady to, co jsme přivedli. To znamená, z vašeho pohledu pro vás ten dnešní zápas těžší? Z mýho pohledu určitě těžší. Já si myslím, že včera de facto Ústí mělo první třetinu, pak možná nějaká, nevím, do půlky zápasu, tak nějaký šance, potom už víceméně si myslím, že jsme je přehrávali a tím, že jsme dávali góly, tak to bylo víceméně pohodový zápas. Ale dneska vlastně, přestože jsme vedli 2-0, tak potom jsme to zbytečně, si myslím, pustili Ústí do hry ve druhé třetině zase přesilovkama, který víme, že mají výborný, a tak jsme jim dali v podstatě. A samozřejmě byla otázka času, kdy dostaneme nějaký kontaktní gól a že z toho bude trošku drama. Ten kontaktní gól nakonec přišel, ale paradoxně jste ho dostali při vlastním přesilovce. No, je to tak, no. Bohužel. Oslabení jsme ubránili teda výborně, ale celkově tam byla spousta chyb, si myslím. Nehráli jsme úplně přesně to, co chceme. Chtěli jsme vlastně Ústí vůbec nepouštět k nám, co nejmíň, aby se hrálo u nás, a myslím si, že druhou třetinu měli spoustu šancí, no. Jako, nám to úplně nevyšlo, ta taktika asi. Nezatrnulo vám trošku, když Ústí snížilo na 1-2? No, tak samozřejmě mě hlavně naštvalo v tu chvíli, že to byla naše přesilovka, my jsme udělali v útočném pásmu chybu, prostě v podstatě jsme jim to nahráli a oni jeli 3-2, no, tak to si myslím, že bylo zbytečný, tak samozřejmě mě naštvalo spíš ta chyba, než gól, no, tak pad gól, no, tak jako furt jsme vedli. Vy jste zmínil vyloučení, těch oslabení ve třech bylo dnes opravdu hodně. No, bylo, no, tak jako je pravda teda, že i já jsem si tam teda teď přidal na konci trošku, takže jsem si pustil trošku pusu a ne, no tak samozřejmě nesmíme být vyloučovaný ani do 4, ani už vůbec ne do 3, že jo, prostě to pak ty ostatní týmy můžou potrestat, jestli budeme rád s někým dál, uvidíme s kým nebo kdo, ale samozřejmě je to těžký ubránit třeba 5 minut ve 3, že jo. Na druhou stranu to může zvednout sebevědomí pro oslabení? No, může určitě, protože jako já si myslím, že tohle jsme hráli výborně dneska, jako jak si myslím, že se nám až tolik nedařila ta obrana celkově, tak si myslím, že ty přesilovky jsme odehráli výborně. Co jsme si řekli, tak jsme tam dělali a řekl bych, že byly tam nebezpečné střely, ale nebyly to úplně nějaké kombinace, které by nás měly překvapit anebo prostě zaskočit. Vy osobně, jak jste spokojeni se svými výkony v těchto dvou zápasech venku? Já jsem spokojený, že jsme vyhráli dva zápasy, takže to bylo pro mě nejdůležitější. Samozřejmě včera jsem byl trošku nervózní, protože to byl opravdu důležitý zápas, ale jak říkám, jsem hlavně rád, že jsme vyhráli dva zápasy a to, že jsem k tomu přispěl, tak já doufám, že aspoň k něčemu tady jsem.